Počkej, proč nejsem tady na této fotce? Go, shot, like Hele, když tady mluví furt o já musím teda se vrátit k té včerejší párty a říct vám jeden yeah, hlod, který ještě asi ještě, pravděpodobně ještě. jako to, pravděpodobně se jako zasmějete i vy. Metla byl pěkně ožralej a jen furt hustil do Lukáše, prostě vlastně do Blice, že jo. A furt chtěl muž rád jako jeho domácí zvířata. .ودl. Lukáš říká: Hele, tak jak jsem tam v tom baráku měl myš, tak už prostě máme jako kočku. A já už jsem se smířil s tím, že máme prostě tohle domácí zvířátko, děti jako milujou. mě to trošku, že tam běhá jako kočka, není to jako ježe, který prostě jako je v jedné místnosti, ale, ale už jsem se s tím jako smířil. Ale tak jako přemýšlím, že kdybych ji chtěl dostat pryč, jako co vlastně udělá, že jo, tohle stola metla. No taky prostě sežerty. Já přejdu s cibulkou a sežereme ji. Metlo ty to asi není dobrý, ale jako to, že jo, Když vlastně. Víš to koťátko prostě jako, zaškrábalo na ty moje dvířka, mělo ty krásný jako očíčka, co jsem jako měl metlo dělat? A metla na to. Takže Lukáši, kdybych já jako přišel k tobě, zaškrábala, měl hezký očíčka, ty jo, prostě a řekl, Lukáši, počil by si mi milion korun, tak jako uděláš to samý, co s tou kočkou. A Lukáš, metlo ano. V takovou chvíli, bych udělal to samé, co jsem udělal s tím kocourem, který jsme si vzali. Vzal bych ho na tvé terinu a vykastroval bych ho, protože se chová jak č... č... Reportáže paleo... tě tak posadil. Co mi připomíná, v 6 ráno na té party najednou rozrazí dveře do obýváku Michal Noga. Podívá se na nás ty vole tam vykalený v těch 6 ráno ready na vodě, Michal rozkopne ty dveře a s největším úsněvem se pekl s jedenácty, tam úplně totálně na ty vše stránu vyžvejkaný. jo, a kdo si dá můj lahodný sojový nápoj na probuzení do nového dne? A prostě opravdu přišel přímo před tím Lukášem vytáhnul vlastní mixér, začal tam házet tu soju, začal tam házet všechny ty rozmixoval to, že zase celá chata třásla vše stráno, aby si udělal lahodný prostě sojový nápoj předtím, než jede zase grandit do medmonku. No ano. Překvapení vochlastové, nabídnete si můj sojový mok. No krásný to bylo, opravdu. To se na druhou stranu ale jako vylezl s náma Michal na rozhlednu a nepřevrátil jí s náma, takže jako ty jako furt, asi nás má furt rád. Ten jeho Instagram post je top, jako Michalův? Jestli si myslím, co on tam dával. Uh, já se podívám. Čekej. Míša! <laughs> je to dle. POV si Tom Lincoln a přišel si pozdě na Last Game Blitz Party. Ty si vím, že jako tyhle, tohle je na vršku rozhledny, která ve svém nejširším bodě je široká jako metla, ale je vysoká asi jako na férovku třeba 20 metrů. A my jsme byli na tom vršku jako ve čtyřech. Tam radovan moment, kdy se jako náhnul, aby se podíval přes jako to, přes zábradlí. Se ho celý náhnulo na stranu jak strom. To jako, ta další je skvělá. Míša jí tam dal, Míša jí tam dal, hoši. Na úplným vrcholu jsem se rozhodl, rozhodl, já to cítím, já udělám toho Toma Cruise. Opravdu jsem se pustil a držel jsem se jí jenom za ty ruce pro dobrou fotku, pro ten content. Jako, nespadnul bych zase tak, jako, asi nějak tak, jako, zase takovou pešku, ale... Dal jsem do toho, to jde na Air Lomeno Svety Palms, to teda jde. Počkej, proč nejsem tady na této fotce? Když byl dole a dělal Toma Cruise, už ten cápek vpravo vypadá jak Radovan. Ty vole, tak to nevím. Dobrý, ok, už je čas jako přestat tady abuzovat. A... Če, ale ty... Ty se líbí, jak vypadá tady Radovan, ty vole, já vám ukážu ještě jednu poslední fotečku jednu poslední fotečku. Ale musím ji najít, já nemysl... já ji asi nenajdu. Ale ne, dobrý, mamí. Moment, jo. Je takhle jako, teď. Takhle vypadají lidi, Potom, co chlastají celou noc, jdou si lehnout a probudí se v ráno. Ty hodiny za nimi ignorujte, protože nefungovaly celou dobu. A jako najdi mi dva rozdíly, najdi mi rozdíly. V ráno se rozrazejí dveře a tohle to ti tam přileze. Jako prostě... Tady vidět, na kom se to podepisuje. Ten vpravo na rozhledně byl radován, ale po nadměrné konzumaci estrogenu. Tohle je otřesný mem s Já vidím ten první frame, ty jsi takový... Ty jsi takový protože já jsem se celý večer ujebával, jaký s... jste psali na to naše video z rozhledny. Já jsem fakt jako jednou třeba tak za půl hodiny jsem Melicharovi vytáhnul nějaký komentář a on se na, na další půl hodiny. Protože na to... my natočíme to video z té věže a Melichar, a to bylo fakt dobrý, to budou lidi milovat. A já za hodinu tam sedím a je přeště si tohle. A tam komentář. Proč Michal zrovna Melicharovi říká, schovej zuby, když mu háže ten Medmung, když už Škodu prostě udělal před ním, ten rare steak v Ostravě, že? Další komentář. Kdyby se mu ten Medmung zpříčil v, v krku, tak se začne dusit, pustí a zabije se a anti by byl konečně úspěšný. On to vždycky, on to vždycky čte a oh, to oni, oni mají starost a pak dočte to poslední větu a Jdi, vytřeš si to do... Instagramy tvoje, ty... Michale, dej mi radši panáka. Každopádně, co si udělal za mém? Schovej zuby. Pojď. Dobra, dobra. Tak pojď, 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 pojď. Schovej zuby. Pojď, pojď. Tak, tři, dva, jedna. Házím. Jo! No. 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 Já mu, to, já mu to jdu poslat, počkej, já mu to jdu poslat. Už by mohl být doma, schovat, to, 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 se zcela jistě, <laughs> to se zcela jistě pobaví, počkej. No, on je zrovna online smiley face mu pošlu a pošlu tady to video. Tak. Počkám, až se to, zo, to, zobrazí. Oh. Už se to, už to zobrazil, už se to, už, už to zobrazil. Teď si sedí doma, nebo ty vole, on ve vlaku už nebude. Tak zrovinka si pustí tento masterpiece. Ty vole ticho po Ale buď ty vole na to něco napíše, nebo přijde, nebo přijde tady vynadat rovnou do chatu, protože mu jasný ty vole, že jsem určitě live. Tak jsem to fixnul, už si muž Vojtěchu. Proč mám bradavky, ale tak blízko? No, tak že to je nechutný. To bych asi jako úplně nechtěl být v té situaci. Jo, čer, je, ještě jedna věc. Zběžně jsem projel livestream fails. A to, co se tam jako teďko děje a jaký je tam drama. A víte jako, jaký je můj verdikt že ačkoliv tam je asi 30 nových postů, který já jsem vůbec neviděl. Tak je mi to ale úplně, ale úplně, úplně. Že v moment, když tam jako musí dělat i mega thread, kde jsou konkrétní dny a konkrétní hodiny a minuty jednotlivých kólů, co kdo řekl vokom. V tu chvíli je tam top komentář pod tím u senu, na hereditu, který vlastně to jako vystihuje. A sice přestaň do podporovat e-celebrity a posílat jim prachy. A úplně, když to vidím, ty, já, hele, já regulérně ty, s tím soucítím. Říkám, jsi z toho jako fakt už unavený. ty jo, víš, jak vytrolíš ty streamery. Že se prostě úplně vy... Ani o tom nebudeš mluvit prostě tam jenom jako nebudeš. Zase další měsíc. Už to říkám nejspíše více jak rok. Jak a despair. Stále zůstávám a neustále se bavím. A za ty prachy zůstávám rovno na dalších šest měsíců. Takže už vím, jak budou vypadat. Mé následné večery, Ever. Přeji tobě, Vojtoj Čeru, krásný večír. Mám vás ráda. Tak. Ty, ona tady okolo něj ta kočka prostě projde. Wow, tak co děláš? Tak tam běž, ne? Přesně tak. Ty a to ještě furt není ono. <laughs> to jak jsi tam lehl. <laughs>